České dobrodružství Lionela Messiho a Cristiana Ronalda pokračuje. A pokračuje velice úspěšně, podařilo se jim již po druhé v řadě za sebou postoupit o ligu výše, a to už rovnou do druhé české nejvyšší soutěže. Zdolávají jednu překážku za druhou, jedno pivo za druhým, i když, to jsem asi neměl říkat, jednu překážku za druhou. A co dalšího naše hrdiny čeká? Budou to mít nyní extra pikantní, protože poprvé v rámci jejich českého působení v našem fotbale budou stát proti sobě v jedné společné celorepublikové lize oproti předchozím dvěma sezónám, takže jedna výzva navíc. Přímý souboj Messiho a Ronalda v českém fotbale. Tak pánové, máte za sebou již 2 roky v českém fotbale. Splnilo to vaše očekávání? Jste spokojeni? Tak určitě. Skvělá země, skvělý klub, nemusíme dodržovat přísnou dietu, máte tu ordinaci v růžové zahradě a našel jsem si nového mazlíčka. Navíc 2 postupy v řadě za sebou, co víc si přát? Zlatý míč třeba? Ty pořád myslíš jenom na to jedno. Jsem ti říkal, že až jich budu mít 8, jeden ti prodám. Ups, to vystřihněte prosím. To jsem neřekl nikdy. No, je to živý přenos, takže to asi Když druhý nejlepší fotbalista na světě řekne, že to vystřihnete, tak to prostě vystřihnete, je to jasné? No, OK. Pojďme dále. Za poslední 2 sezóny jsme mohli pozorovat, že se docela zbližujete. Pomohlo vám tohle české dobrodružství trošku zlepšit vaše vztahy? Jen to přiznej, Leo není nakonec tak špatný. Je špatný, zlý, snědl ti na poslední návštěvě všechny gumové medvídky, nedal ti zlatý míč. Ale slíbil, že ti jeden zlatý míč prodá, no tak. Mlčte oba. Nevím, o čem mluvíte, je to mezi námi na čistě profesionální bázi. Určitě, protože... Zdravím dámy a pánové a vítám vás u již 3. dílu našeho fotbalového experimentu, ve kterém Lionel Messi a Cristiano Ronaldo působí v českých nižších fotbalových soutěžích a postupně se probíjejí směrem vzhůru. A zatím se jim to daří opravdu velice dobře, 2 sezóny za nimi, 2x z toho byl postup jak pro Kolín, Messiho Kolín, tak Ronaldův Havířov a uvidíme, jak se jim bude dařit nyní v sezóně číslo 3, kdy už postoupili tedy do 2. nejvyšší české soutěže, celorepublikové soutěže a poprvé se stanou proti sobě, střetnou se v rámci jedné ligy, takže to bude velice, velice zajímavé. Tady už to budou mít jak Havířov, tak Kolín, myslím, o poznání těžší, zvlášť když ještě budou mít v uvozovkách rovnocenného soupeře. A uvidíme. Měla by to být také změna i pro kluby, protože by se měly stát plně profesionálními v obou případech, čili řada výzev a uvidíme, jak se s tím který klub popere, jak se s tím který z našich hráčů popere. A předem vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, a vám moc děkuji za vaši přízeň u předchozí dílu, jsem moc rád, že si to zatím užíváte, díky každému za komentáře, názory, nápady a především tady lajky a vaši celkovou podporu, takže díky moc a teď nám nezbývá, než se na to vrhnout, pojďme na to. 23. června, oba kluby už jsou tedy ve národní lize, v 2. české lize a tady jsou jejich soupeři, se kterými se střetnou tedy v této sezóně. Posledními vítězi ligy bylo FK Ústí nad Labem, kteří tady postoupili do české nejvyšší soutěže, takže tady zbytek týmu, zase řada Bček, no poměrně silných Bček, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Co se týče zápasu, právě teď by měli nějak začínat přípravné přátelské zápasy, otevřelo už se přestupové okno, tak možná, že už i uvidíme u jednotlivých týmů
nějaké ty přestupy. Takže se na to pojďme zkusit mrknout. Historie přestupů, tady bychom to měli najít. A to jsou staré? 19.6. To by mělo být teď, to by mělo být teď, po čerstvě po otevření přestupového okna. Takže několik odchodů. Z Kolína odešel David Breda. 330 tisíc částečný přestup, co to znamená? Dino Kukavica, že by nějaká výměna? Ano, tady, tak to je zajímavé, 330 tisíc a Dino Kukavica, výměna hráčů, David Breda odešel. No, to je podle mě ztráta pro Kolín. A ta část té výměny, 16-letý mladíček, který jako zatím moc skvěle nevypadá, ještě k tomu je zraněný, ale tak možná do budoucna se časem zlepší. Georgos Katidis odešel na hostování do Kroměříže. A Adam Vrána také, hostování, takže jako příliš zatím nestratili hráčů. A poslali tedy Kukavicu, to jsme viděli, volný hráč Josef Divíšek, což je krajní levý obránce, zkušený 31-letý borec a vypadá to, že není špatný. Dále tu máme David Hrubík z FK nevím, co to je, jméno zní tak česky nebo slovensky. Ale zdá se, že je to srbský borec, levý krajní obránce. Má něco? Má jinou národnost slovenskou, takže OK, takže proto to povědomě znějící jméno. A ten vypadá také jako velice solidně vypadající hráč. A potom tu je jedno hostování z Hradce Králové Daniel Finek. Zase obránce, krajní obránce, levý pravý univerzální. Ten vypadá také solidně, ale tedy pouze hostovačka, takže těžko říct, jestli tam mají nějakou opci nebo ne. Radek Walter, také Hradec Králové, to je přestup, tak to je možná rekord kolínský. 2,5 milionu a Radek Walter je levé křídlo, útočník, možná i pravé křídlo, univerzální hráč, také zkušený, starší borec, no budou potřeba zkušenosti, 30 let a nevypadá vůbec špatně, dobře na tom relativně, co se týče rychlosti i technicky. Takže zajímavé posily pro Kolína, pojďme se mrknout na Havířov. Havířov ještě zatím neodehrál žádný zápas, za dva dny by je mělo čekat přátelské utkání s Frýdkem Mískem a potom další řada přáteláků. Nás ale zajímají přestupy, pokud tady nějaké byly. Je tady jeden odchod, Marian Kovařík na hostování odešel, 19 zápasů, 9 gólů v minulé sezóně, tak to je zajímavé, že je opustil. A máme tu několik přestupů. Dvakrát Bohemians, dvakrát Baník, to je dobré. Porto, hostování, Adam Obert, taky zní tak nějak česky nebo slovensky, to je slovenský střední obránce, toho upřímně ani neznám. Vypadá solidně, ale zase jako bohužel pouze hostování, ale jako posila by to mohla být aspoň na tu sezónu velice solidní. Zdá se, že ho mateřský klub Porto tedy poslalo na hostovačku, tak to by mohla být solidní posila, krajní nebo i střední nebo i krajní obránce. Tady to je přestup, 650 tisíc z Bohemians, Jiří Bederka, střední obránce, takže zase posila do obrany. A také, není špatný, ty klíčové jeho vlastnosti má docela solidní, takže já myslím, že by tam mohl odehrát dobré zápasy, 27 let, také už má nějaké zkušenosti. Dále tady jsou dvě hostovačky, obě hostovačky z Baníku, což je asi tak jako pochopitelné. Filip Kadlec, ten hrál v Havířově, jak to tam bylo? Ano, on patřil Havířovu a potom ho Baník koupil a nyní se teda vrací do Havířova na hostování. On teda hrál za Baník v minulé sezóně, 22 zápasů, to je jako celkem dost, takže zajímavé, že ho posílají na hostovačku. I když už jako by hrál za Ačko, ale stále je teprve 17-letý mladík. A zase je to obránce, prostě jak Kolín, tak Havířov, samé obránce, no nevím, tam to budou mít těžké, když tam je Bořil Coufal v těch klubech, ale asi tam potřebovali větší konkurenci, těžko říct. Daniel Šmiga, další hostovačka z Baníku, levé křídlo, případně útočník, velice rychlý, mrštných bitý hráč, technicky také na tom slušně. Takže kombinace mladších, starších hráčů a tady také zdá se nějaký přestupový rekord. Jakub Šípek z Bohemians a to je ofenzivní hráč pro změnu. Útočník na obě strany. Nevypadá úplně super skvěle, ale jako v ničem jako není extra špatný.
má dobré vedení míče, fyzicky je na tom dobře, takže zajímavé. Tak dámy a pánové, pokročili jsme v čase, měli bychom mít za sebou přípravné přátelské období, ty přáteláky by měly být za námi a bude startovat liga, takže ještě jednou před startem ligy omrkneme, jak to tam vypadá, co se týče nějakých přestupů, co se týče těch výsledků v těch přátelácích samozřejmě také. Takže pojďme na to rovnou mrknout, začínáme u Kolína. A ti nezačali tu přípravu dobře, remíza 1-1 s Českým Brodem, ale potom už samé výhry. Samozřejmě proti lehčím klubům, některé neúplně přesvědčivé, ale jsou to výhry přesto, jsou to přáteláky, takže je potřeba něco zkoušet. Zajímají nás teďka přestupy. Tak tady už je pomalu exodus, hromada hráčů, která opustila klub a většinou zadarmo. Buď je prostě propustili a neprodloužili jim smlouvu, anebo hráč nechtěl prodloužit smlouvu. Třeba tady Kvída, to je velká ztráta, to byl velice dobrý obránce, kterého měli. No, tak to je ztráta pro tým jako výkonnostně i ztráta finanční, protože prostě kdyby ho prodali, tak by aspoň na něm vydělali, ale takhle jak mu skončil kontrakt, tak byli váji. David Michalík odešel do Hradce, střední záložník, Jam Gordon odešel do centrálu. Vít Řídel, to je také, myslím, ten nadějný mladý borec, který vypadal dobře a hrál za ně dobře. 57 zápasů, 14 gólů. No, a také zadarmo, ještě Lukáš Rom na hostování. No, tak doufejme, že to nahradili něčím, protože to nevypadá moc dobře. Kde jsme skončili? Nikola Strnad je, myslím, nový přestup. 350 tisíc frýtko místku, ofenzivní hráč, útočník nebo... ofenzivní záložník, mladý, 18-letý, nevypadá zle úplně. 2 zápasy, 2 góly, 2 asistence v těch přátelácích, takže zapojuje se, to je dobrý. A potom Tomáš Chorý, to mi něco říká, to je ten Tomáš Chorý, no tak to je posila teda. A ten, jestli jsem viděl dobře, tam měl také, že Volný, tak mu skončila smlouva v Plzni a jako volný hráč šel do Kolína. On celou minulou sezónu neodehrál ani jeden jediný zápas, no tak to se potom možná nedivím, že chtěl zkusit štěstí někde jinde a stane se parťákem tedy Messiho, takže to je určitě zajímavá volba. Každopádně solidně vypadající hráč, to je útočník, velice dobrý hlavičkář, fyzicky je na tom velice dobře, ten by mohl pomoci Kolínu, 2 zápasy, 2 góly, 1 asistence, takže také už se hnedka okamžitě chytil, zapojil 199 cm. 90 kg, to je pořádný obr do útoku. A ještě to měli za 690 tisíc, možná potenciálně 1,5 milionu, David Holub ze Zlína. Taky útočník, mladíček, 17 let. Možná, že má nějaký vyšší potenciál, ale těžko říct, ale nevypadá nejhůř na to, že má 17. Takže možná do budoucnosti spíše přestup. A tady potom Ladislav Kodat, střední obránce, takový možná do rotace, to asi nevypadá úplně na základní sestavu. Václav Mika také, volný hráč a jo, OK, takový průměr řekněme. No a co Havířov, jak se dařilo Havířovu v přátelacích, tak tam to bylo o poznání lepší. Taky měli spíše slabší týmy, ale přesvědčivé výhry bez ani jedné jediné obdržené branky, to se počítá. A na přáteláky solidní návštěvnost, takže zdá se, že tam ty postupy nahoru táhnou lidi. A co se týče přestupů, když se podíváme, tak tady je taky dost odchodů. Lukáš Zukal, hostování, to je solidní relativně obránce. Jan Fabry, a to je přestup za 300 tisíc jenom. To byl důležitý jejich hráč a velice nadějně a dobře vypadající krajní obránce, ale tak raději tedy zvolili peníze. Za 107 tisíc přestoupil také Tomáš Vojnar, to jsem také asi úplně nečekal. A Šimon Šumbera, to je sice 500 000, což je pěkná částka, ale ztratili velice důležitého a kvalitního hráče. No ale to se dalo očekávat, teďka jak už budou profi tým a budou v těch vyšších ligách, tak teďka už se bude podle mě více prodávat a těžko se budou udržovat někteří lepší hráči. Takže to je zajímavé, ale i tady máme ještě něco navíc a to je pouze jeden přestup, který jsme neviděli. Jaroslav Brejcha z volného trhu zdarma. Bývalý hráč Slavie, mladý 19-letý borec, do středu zálohy, taky spíše možná do budoucnosti, těžko říct, kolik toho odehraje, v přátelácích hrál, nijak extra nezazářil. Na dámy a pánové, jistě už vás zajímá, jakže se oběma klubům a oběma hráčům bude dařit v lize.
Liga nám odstartovala, posunuli jsme se zase o pár týdnů kupředu. Oba celky už mají za sebou první mistrovské zápasy a díváme se na Lionela Messiho, který nestoupil do té sezony úplně skvěle. 3 zápasy, 1 gól, 1 asistence. A určitě nehrál všechny zápasy, je zraněn a ještě bude zraněn zhruba 1 až 6 dnů, natažené kolení vazy. Že doposud se našim hráčům ta zranění vyhýbala, ale tady Messi zranění. Takže pojďme se podívat na Kolín a jakže se jim dařilo. A pojďme se podívat tímto způsobem, kde to uvidíme lépe. Takže začali prohrou s Blanskem, následně výhra proti Chrudimi a potom 2 remízy s Viktorkou Žižkov a Slaví B. Tak není to úplně ideální vstup do sezóny, jsou tady 9. v národní lize, takže se na ní pojďme podívat a uvidíme tam rovnou, že Havířov je na 2. pozici, Hradec zatím vede ligu s 10 body, Cristiano Ronaldo nejlepším střelcem, Bořil nejlepším hráčem soutěže podle hodnocení před Ronaldem, tak to je zajímavé. A pojďme se tady podívat na Havířov, jak těm, že se dařilo, tam to vypadá bez prohry a konkrétně, když se podíváme detailněji, tak začali sezónu remízou 1-1 proti Hradci, ale doma před téměř 4000 diváky proti Pardubicím přestřelka 4-2 a následovala přesvědčivá výhra proti Táborsku a remíza se Zlínem. Ještě větší návštěva, 4396 už na Zlín, tak tam si to lidi určitě užívají, to zase budou jako solidní finance pro klub. Takže dobrá zpráva, čili začátek sezóny lepší pro Havířov. A když se podíváme třeba na ten první zápas proti Pardubicím, tak Ronaldo hat-trick hnedka a přispěl i Daniel Šmiga. Takže to bychom měli, 5 gólů, 1 asistence ze 4 zápasů u Ronalda, bez zranění tedy, takže ten vstoupil do té sezóny lépe. Tak uvidíme, jak to půjde dále. Tak dámy a pánové, 18. září, pokročili jsme v čase a máme za sebou i přestupovou uzávěrku, máme za sebou hromadu dalších zápasů, tak uvidíme, jak se nám to vyvíjí. Pojďme se nejprve podívat na definitivní uzavření přestupu do té doby, než bude v lednu otevřeno další přestupák. Nejprve tady Havířov, vidíme nejprve, že žádný další nový hráč nepřišel, nicméně spousta hráčů odešla, všechno to jsou hostovačky, takže nějací mladíci asi, kteří odešli na hostování. Tady je přestup, 1 milion vydělal Havířov na Igoru Metelkovi, může to jít na 1,5 milionu potenciálně a šel do Slovácka. To za 1 milion asi není úplně dobrý biznis, to je velice solidně vypadající mladý hráč, 16 let a na 16 let a na druhou českou ligu vypadá velice dobře, já myslím, že klidně mohl hrát i za Havířov v Ačku, už i v tomhle útlém věku, protože vypadá solidně. Těžko říct, jaký by měl potenciál, jestli se bude nějak zlepšovat, nebo jestli už je víceméně nějak na hranici svých možností, ale vzhledem k tomu nízkému věku určitě aspoň nějaké zlepšení by tam časem bylo. Takže si myslím, že tady jako možná sáhli po rychlých penězích. Ale biznis to není úplně ideální. Takže Igor Metelka tedy pryč z Havířova. A jak vidíte tady nahoře, jsou na 2. místě. Takže pojďme už si to poodhalit, jak to tedy vypadá. Po 8 odehraných zápasech Hradec Králové drží 1. místo. Vybudoval si náskok 4-bodový. Havířov tedy 2. a Kolín vidíme hnedka za nimi na 3. místě. O 2 bodíky, takže Kolín se trošičku zlepšil po tom nemastném neslaném úvodu. Cristiano Ronaldo stále nejlepší střelec, 10 gólů. Firbacher z Hradce 2. potom Jurášek Slavia B a Šmiga z Havířova. Šmiga, vždycky si to pletu, zapomínám, jestli je to Šmiga nebo Šmiga, takže se omlouvám. Každopádně Cristiano Ronaldo také nejlepším hráčem, co se týče hodnocení. Těsně potom za ním Bořil, Messi a Chorý, trojice hráčů Kolína. Messi tradičně velice dobrý, co se týče asistencí. 5 konkrétně má na svém kontě, takže velice dobré driblingové pokusy za 90 minut. Messi nejlepší z celé ligy, Cristiano Ronaldo na 3. místě. No a už nás za pár dnů čeká první vzájemná bitva Havířova a Kolína, Messiho versus Ronalda. Takže takové, jak to nazvat, mini české El Clasico. No tak uvidíme, jak to dopadne. Pojďme se podívat na samotné hráče, tedy Ronaldo 8 zápasů, 10 gólů, 1 asistence, průměrné hodnocení jako o dost nižší než v nižších ligách, ale dalo se to asi čekat, přesto je velice, velice, velice vysoké, 7,88, to je prostě nádhera. Takže tolik Cristiano Ronaldo a co se týče Messiho,
tak ten 7 zápasů, 3 góly, 5 asistencí už je tady uzdraven, 7,57 i u něj to průměrné hodnocení trošičku kleslo. A vzhledem k tomu, že je tedy v trošku náročnější lize, takže uvidíme, Hradec to má rozjet to skvěle. No a teďka by nás měl čekat ten vzájemný zápas, tohle by mohlo být důležité v tom jejich vzájemném ligovém souboji v rámci celé sezóny, takže uvidíme. No a nesmíme zapomenout také na přestupy Kolína, ještě po tedy co skončila přestupová uzávěrka, se na to musíme podívat, něco tam udělali. Je tady také hromada hráčů na hostování, takže nějací mladíci na hostování, nevidím tady žádný přestup kromě Georgise Katidise. A ti podle mě asi aktivovali tu opci, kterou tam měli velice brzo, protože on podle mě byl na hostování s opcí, protože si pamatuju, že jsem ho četl dříve, takže ano, tady to vidíme, odešel na hostování do Kroměříže a oni tady teďka už brzy se jim asi zalíbil a půl mega tady putuje do Kolína a tady jsou ale na rozdíl od Havířova další přestupy, my jsme viděli myslím posledního Miku a tady ještě Tomáš Jursa zase volný. A to je takový hodně univerzální středový hráč, případně na pravé křídlo. Velice zkušený, 33 let už, takže rychlostně, fyzicky to není moc dobré, ale technicky je na tom dobře a může jim určitě pomoci. Hodnocení nemá nic moc z těch zápasů, do kterých nastoupil, ale myslím, že posila to je. Tady pozor, 2 miliony 350 tisíc, potenciálně až 6 milionů, včetně přídavků a tak dále. Tak Jiří David, 16-letý mladík, střední záložník, no, hraje už tedy, okamžitě ho prostě hodili do akce, i když sem by se dalo třeba čekat, že může hrát někde v juniorce nebo na hostování. Vypadá solidně, jako technika 15 je hustá, ale ty ostatní atributy tolik až luxusně zatím nevypadají, jenomže má 16, takže potenciál růst tam, takže pokud si ho udrží, a bude pravidelně hrát a bude se zlepšovat, tak by to mohlo být super přestup. Ale nečekal bych, že zrovna půjdou po takhle mladých hráčích. A David Štěpánek z Pardubic, to už je 25-letý borec, to je stoper. A velice solidně vypadající stoper, také nic moc rychlost, ale silové je na tom dobře, obraně je na tom dobře. Takže Kolín, myslím, posiloval trošičku více než Havířov. Ale oni to možná také trošku více potřebovali. Doplnit ten kádr, takže uvidíme, no. V lize to teďka vypadá zatím vyrovnaně, tak pojďme na ten zápas. Mimochodem mistrovství světa v Kataru 2022 už má jisté základní skupiny a bohužel ani Česká republika, ani Slovenská republika se neprokousala přes kvalifikaci. Takže tady, pokud vás to zajímá, vidíte základní skupiny. Některé velice zajímavé, ale bohužel bez české či slovenské účasti. Takže škoda, škoda, škoda. No a je to tady. Kolín versus Havířov, Messi versus Ronaldo, dámy a pánové, poslední rozcvička, příprava před zápasem, oba týmy se nám střetnou, komu držíte palce, komu fandíte spíše, jak myslíte, že to dopadne, jdeme na to, první akce utkání, 5. minuta, Messi posílá míč do vápna, skvělý zákrok golmana, první velká šance pro Kolín, na druhé straně standardka pro Havířov, chytil Payer. Zmatek ve vápně, tady Cristiano upaluje ještě pro míč a na mokrém trávníku mu míč utekl. Takže pokračujeme za bezbrankového stavu, Coufal. Míč na Ronalda. Tady souboj na středu, který vyhrává Brejcha, Payer může poslat míč znovu kupředu. Obert. Dlouhý balón za obranu a tam je Daniel Smiga, který posílá míč na bránu a nepřekonal golmana Kolína, tak šance na obou stranách. Teďka se trošku více do hry dostává Havířov a bude se pokračovat, chytil. Zahraje tento rohový kop a míč propadl. Smiga tam ještě běží, upaluje. Vrací se zpět, přenáší na druhou stranu a bořil. To zastavil, nicméně Coufal mohl rozjet další akci, jak se to nepodařilo. 3-2 na střely, zatím vyrovnané držení míče ve prospěch kolínských. Messi pěkně patičkou nabořila zpátky Finek. Messi, který proniká individuální solíčko, jak ho známe, perfektní průnik a Hrnčíř, skvělý zákrok, který teď podržel Havířov, tak to je bitva, jak má být, Messi sám se postaví k tomu rohovému kopu, přetažený míč na vzdálenější tyč a Hrnčíř teďka znovu podržel Havířov, skvělý zákrok, Kolín teďka pro změnu, je v tlaku David, Mika,
A konec akce. Šípek tady sbírá ten balon. Teďka tam je sám, čeká na podporu svých spoluhráčů, pošle tam míč a bylo to od golmana na rohový kop, tak to bylo lišácké, už tam neměl moc co udělat, tak to zkusil takhle překvapit golmana. Chytil a Krunert to zvládl na blížší tyči, tady je souboj Messiho s Ronaldem a Ronaldo posílá Messiho k zemi. Žlutá karta pro Cristiana Ronalda, kterému zatím zápas úplně nevychází. Tady Chorý předává Messimu a ten se pokusí asi proniknout po křídle, ano. Ta ten míč co nejdéle může, individuální průnik, vrací to pěkně na Davida a to je krásný gol. Jiří David jeho druhý gol v sezóně a Kolín se dostává těsně před koncem poločasu do vedení. No, tak viděli jsme řadu šancí, ale tohle tedy první gol, pod který se podepsal i Leo Messi. Takže Messi versus Ronaldo zatím 1-0 v tom vzájemném souboji, pěkně na sebe natáhl hráče, dostal míč kam mohl a našel volného spoluhráče, který pěkně poprvé v zápase překonal golmana. Leo Messi může přijat druhou branku, přímáky mu jdou, tentokrát nemířil přímo na bránu a přesto je to druhý gol v nastaveném čase. Štěpán Krunert, Kolín vede 2-0. No, tak to už bude pro Havířov velice těžké. Tady ještě jednou Messiho přímák, pěkně trefený. Už ta první střela končila na tyči a tady už jenom Krunert zametl ten míč do prázdné brány. No, Havířov zatím nemá žádný recept. Převáha naprosto jednoznačná na straně domácích, co se týče držení míče, co se týče počtu střel. Po těch úvodních několika šancích jim to trošku opadlo a stále se nic neděje. 75 minut za námi. Cristiano Ronaldo dokonce střídal. Tak to je trošku potupné pro něj. No, tak uvidíme, co tady Havířov bez Ronalda, jestli se ještě pokusí zdramatizovat utkání, nebo dostanou třetí rozhodující branku. Coufal, Kafka. Tam má lajnu, pošle tam míč na Šípka. Tady mu vybíhá Kadlec. A ten si počká, vrátí míč dozadu. Brejcha posílá balon a je to gol. Kamil Křetinský snižuje a ještě vykřesal naději pro Havířov. 2-1. Tak to asi se Ronaldovi nebude příjemně sledovat ze střídačky. Teďka by si přál být na trávníku, takže pojďme se podívat. Pěkná akce a skvěle Křetinský se dostal k tomu míči dříve, přehlavičkoval obránce a je to 2-1. No, 5 minut do konce zápasu, nastavený čas, stane se ještě něco nebo to Kolín udrží. Dámy a pánové, je tu asi konec. Je to tak. První derby Kolína s Havířovem, v uvozovkách derby, Leo versus Cristiano, vítězíme si. 2-1 pro Kolín. No a tady tedy pohled na tabulku po tomto vzájemném souboji. Kolín tedy čtvrté místo, pátý Havířov, obodík tedy za Kolínem. Hradec Králové nadále na špici, začíná si budovat drobný náskok. Opava druhá, Prostějov třetí. A úplně na opačném konci tabulky Chrudim, Pardubice a Bčko Jablonce. A zapomněl bych úplně na MOL Cup, který už je také rozjetý a Havířov tedy začal výhrou, přes Bruntál procházejí dále. No a čeká je Slavia Praha ve třetím kole, takže to není úplně ideální los pro Havířov, ale přesto zajímavá situace. A pokud by se hecli a vyřadili je, tak to by byl cenný skalp. No a Kolín také, stejný výsledek ve druhém kole, 3-0, nicméně proti Znojmu. A do třetího kola mají hratelnějšího soupeře, je to Bčko Sigmy Olomouc. Takže tam má Kolín trošku větší šanci přejít dále. 30. listopadu, dámy a pánové, naše cesta časem pokračuje. Blížíme se vstříc velké zimní pauze, takže máme za sebou v podstatě polovinu sezóny. Bude také otevřeno brzy přestupové okno zimní. No a jak to tady vypadá? Lionel Messi, 17 zápasů na svém kontě, 11 gólů, 13 asistencí, tak ten se rozjel jako pořádná mašina, i průměrné hodnocení se mu zvedlo. Zdá se, že je ten vzájemný zápas s Havířovem pořádně nakopl. Tak uvidíme, jak to bude vypadat v rámci celého týmu. Takže pojďme se podívat, jak je na tom Kolín. A Kolín se dokonce dostal na čelo ligy, jsou na prvním místě. Fortuna Národní ligy a Havířov je třetí, druhá je Opava, obod za Kolínem. Havířov se drží v těsném závěsu, 3 body tedy ztrácí na Kolín. Potom už je tam trochu okénko a potom je to neskutečně vyrovnané. V podstatě
Desátý Prostějov 23 bodů, čtvrtá Jihlava 27, takže 4 body rozdílu mezi takovou kupou týmu. Což je masakr, ale ta vedoucí trojička trošičku poskočila. Když se podíváme na střelce, tak Messi dokonce už více gólů než Ronaldo. To nebývá zvykem, zatím jsme to vídali málo kdy. Ale není přesto nejlepším střelcem ligy, protože Matěj Jurásek ze Slávie 12 střelených gólů za Slávii Bčko. Messi nejlepší hráč, Ronaldo druhý nejlepší hráč, Chorý třetí, Kruner čtvrtý. Takže Ronaldo osamocen v Havířově v té topce ligy, co se týče průměrného hodnocení. Messi 6x hráčem zápasu, nejvíce ze všech. A také 13 asistencí, suverénně nejvíce ze všech. Skalák v Opavě. OK. 1 450 000, předtím Mladá Boleslav. No, tak toho bych tam nečekal, ale zajímavé. No a Cristiano, ten se naopak zasekl. Cristiano se zasekl, protože je zraněn. Natržený stehenní sval, 3 až 6 týdnů bude mimo. Takže asi to možná teď přišlo v dobrou dobu, záleží jak dlouho je zraněný. Protože nachlazený taky byl, potom namožený krk, ale to byly takové drobné věci. Tady se zranil na 8 týdnů, takže vynechal určitě několik zápasů. Naštěstí teďka pro ně tam je ta zimní pauza, takže snad se dá do té jarní části do pohody a bude už připravený, protože to by byla velká rána pro něj, pro jeho sezónu, ale i pro Havířov a jejich sezónu. Takže to je zajímavá situace, čili 10 gólů, 1 asistence z 9 zápasů. A když se podíváme na formu, tady to nenajdeme, protože nejsme manažerem toho týmu, takže tam nevidíme detailní soupis odehraných utkání. No, každopádně zajímavá situace, no, tak zranění teďka ovlivnilo jeho sezónu a uvidíme, jak to bude pokračovat. Havířov tady i bez Ronalda, ale relativně solidní výsledky, bez prohry, pár remíz, ale to jsou ztráty vůči Kolínu nebo Opavě. Prohráli po prodloužení v MOL Cupu se Slaví a vypadli, tak to je velká škoda. Ohoho. Kováč ze Slávie dal gol ve 121. minutě, takže jestli se nepletu, to je nastavený čas té druhé poloviny toho prodloužení. Takže to hodně naštve. A tady už dokonce to bylo bez Ronalda. To už byl zrovna v tu dobu zraněn. No a Kolín pokračuje v MOL Cupu naprosto v pohodě. Porazili Bčko Olomouce ve třetím kole a ve čtvrtém kole porazili doma Žlice. Takže postupují dále a soupeřem pro páté kolo pro ně bude Jablonec a budou hrát venku. Tak to bude zajímavé, teďka mají šnuru 5 zápasů, bez remízy, bez prohry, jedno vítězství střídá druhé. Lionel Messi, 10. března 2023, dámy a pánové, máme za sebou zimní pauzu, máme za sebou zimní přestupové okno a Leo Messi pokračuje v hitparádě. Z 22 zápasů má 14 gólů, 15 asistencí, 8x hráčem utkání, 7,81, skvělé průměrné hodnocení. A kam pak, že po dalších odehraných zápasech dovedl až Kolín na druhé místo. Druhé místo prozatím. Tady se pojďme podívat na výsledky. Máme tu několik remíz, ale zatím stále žádná prohra. Další remízy a pozor. Kolín vyřadil Jablonec v pátém kole MOL Cupu a už jsou ve čtvrtfinále, kde se utkají proti Karviné, tak to je obrovská šance prokousat se v MOL Cupu, možná ještě o chlup dále, zatímco Havířov už v MOL Cupu nepůsobí a čeká je také druhá vzájemná bitva s Havířovem už velice brzy, takže i na ní samozřejmě musíme mrknout, to si nemůžeme nechat ujít. Takže paráda, no a pojďme se podívat, jak to tedy vypadá v druhé lize. Havířov se dostal do čela, Cristiano Ronaldo, nejlepší střelec, to je jak nahoupat se s nima. Nejdříve Ronaldo, potom Messi, teďka zase zpátky Ronaldo a výrazně teďka zabodoval po té, co se vrátil po tom zranění. I průměrné hodnocení má extrémně vysoké, no kluci zase dominují. A jak to vypadá v té tabulce? Opava třetí už ztrácí poměrně dost. Mezi Havířovem a Kolínem je jeden bod rozdíl, tak to je masakr. Co lepšího jsme si asi mohli přát.
Zase mě to překvapuje. Já už jsem to říkal v minulou sezónu, kdy už jsem očekával nějaké drobné problémky, ale teď už jsem to opravdu viděl tak, že Havířovi Kolín to budou mít dost náročnější, ale přesto prostě se ukazuje, že Ronaldo a Messi jsou prostě extra hvězdy, fotbalové extra hvězdy a táhnou prostě ty své kluby neskutečně. Ještě není konec sezóny, ale přesto to vypadá, že už ten náskok mají docela solidní a pokud budou pokračovat v tom tempu, tak si ho udrží. A první místo postupuje přímo do nejvyšší české soutěže a druhé, třetí místo tam je nějaká baráž, tuším snad. A buď oni si to rozdají o postup, anebo tam ještě do toho zasáhnou nějaké týmy z předposledního a předposledního místa z Fortuna ligy. Takže to uvidíme, pokud se k tomu dostaneme. No ale Havířov tedy parádně a co Ronaldo poté, co se tedy vrátil zpět do hry, tak 22 gólů, 2 asistence, 8,18 hodnocení, 14 zápasů, takže má o 7 nebo 8 zápasů méně než Messi, než většina ostatních díky tomu vážnému zranění. Přesto ale úřaduje šíleným způsobem, takže tolik Cristiano a tady zpět tedy pojďme se ještě podívat na ty zápasy. Teďka mají solidní šňuru, samé výhry a poměrně vysoké výhry, 4-0, 4-0, 4-1, 4-2 a čeká je tedy Slavia Bečko a právě Kolína po tom posledních několik zápasů, kdy se rozhodne o mistrovském titulu, rozhodne se o postupujících do české nejvyšší soutěže, takže to bude ještě drsný finish. Nesmíme zapomenout také na to, co se odehrálo v tom zimním přestupovém okně. Takže tady vidíme, že hromadu dalších hráčů poslali Havířovští na hostování. Vidím tady ale i poměrně překvapivé hostování. Kamil Křetinský, který pro ně byl velice důležitým hráčem a stabilně hrál a atributově vypadá velice dobře, tak ten odešel na hostování do Živanic, což je velice, velice zajímavé. 14 zápasů, 1 gol, 2 asistence, skoro 7 průměrné hodnocení, což je, pokud nejste Ronaldo nebo Messi, tak je to velice dobré průměrné hodnocení. Takže trošku zajímavé, ale přesto se jim zatím daří. A co se týče příchodu, tak Jiří Besta z Opavy za milion, mladíček 18-letý, nevypadá zle, střední záložník. A toho jsem viděl, jo, že ho rovnou poslali na hostování do Rosic. A Bronislav Koudelka za 4 miliony, což je skoro největší přestup z Varnsdorfu. A to je také zase mladý hráč. Hodně teďka Kolín i Havířov ty mladé hráče kupují. A i za relativně dost peněz. A tohle vypadá ale solidně. Zrychlení 15, zakončování 15. A ten třikrát zatím nastoupil ze střídačky. Ani jeden gól, ani jedna asistence, průměrné hodnocení, nic moc, ale tento má asi teprve před sebou. No ale mnohem zajímavější je to v Kolíně, kde tady vidíme dvě velké opory týmu, které opustili tým. Kolín tím samozřejmě masivně finančně vydělá, získají spoustu peněz, ale Štěpán Krunert odešel za 3 miliony do Mladé Boleslavy, to byl také velice důležitý hráč pro jejich střed zálohy. A také Tomáš Chorý, který je posílil před sezónou, šel k ním zadarmo, tak odchází do Sparty za 6 milionů. Tak to je masakr, ten tam stihl z 18 zápasů dát 9 gólů a 2 asistence, velice dobré průměrné hodnocení, to je samozřejmě pro takový klub jako Kolín masivní, čistý finanční zisk, to prostě se asi takové nabídky neodmítají, přesto ale je to ztráta, aby toho nelitovali ještě. A co se týče posil, ještě další hráči na hostování, a co se týče posil, tak Martin Clement, volný trh, 24 let, golman, OK, a Martin Linhart z Velvar za 87 tisíc, a to je také mladíček, defenzivní záložník, nic moc nevypadá úplně zajímavě. to je pěkné. Baník Ostrava mě zve k pracovnímu pohovoru, chtějí, abych se stal tedy jejich manažerem. To by bylo krásné, tak pěkně se nám to navazuje na ten druhý let's play, který máme za Baník. A já jsem to zmiňoval, že prostě v rámci toho experimentu jsem nezaměstnaný, nejsem v žádném klubu, aby prostě to jakoby plynulo bez mě, bez mého zásahu nějakého prostě, aby to ta hra nějak neovlivňovala, takže prostě jsem nezaměstnaný. Tím pádem můžu sledovat, co se kde děje a nemusím řešit nic jiného. Takže zajímavé, že jsem dostal nabídku od Baníku. Tak co odveta?
Kolín dominoval na svém hřišti proti Havířovu, nyní se situace obrací, Havířov nastoupí doma a uvidíme, kdo z koho. Tohle by mohlo být velice, velice, velice důležité utkání pro oba celky i pro celou ligu jako takovou, takže jdeme na to. Ronaldo i Messi na trávníku. Kadlec tady posílá míč kupředu. Nějak hodně přiblížené, to se mi nikdy dříve nepodařilo takhle přiblížit a teďka se to přiblížilo takto samo. To je buď nějaký bug, ale jestli je to bug, tak je to super bug. Protože takhle bych to chtěl vidět častěji, blízko přiblížené. Obert. Teďka tady kombinace. Obert zahnán. Co s tím teďka provede? Poradí si s tím, no asi mu nic moc jiného nezbývalo, než to vrátit na hrnčíře. Tak to je zatím skvělá akce, nádherná. To jsem si přesně přál vidět. A tady dlouhý míč. Bederka. Čížek. Zpět na Bederku, dlouhý balon za obranu, ale za obranu se nedostane, nicméně tady je Cristiano, který upaluje kopředu, zkusil to a minul. A zatím poměrně opatrné utkání z obou stran, moc jsme tady neviděli, mírnou převahu má Havířov. A teď tady Coufal proniká po pravém křídle, stále Coufal, zastaven, ale Čížek to přebírá, po něm tady je Cristiano Ronaldo a skvělý zákrok golmana, ne, tak ten se toho nedotkl, je to odkop od brány, jak vidíte 7-1 na střeli. Lepší držení míče v prospěch Havířova, ale nějaké šance si moc nevypracovali a Opava mezi tím vede proti Zlínu a je tady konec poločasu, no. Tak zatím je to stále bezbrankové, uvidíme, co se odehraje v druhém poločase. Cristiano Ronaldo, těsně minul bránu. Bořil na Hrubíka a tady zmatky v obraně, nakonec to ještě vyřešili, 72. minuta nám běží. David na Bořila, který přenáší na druhou stranu a Bořilova přihrávka nebyla dobrá, Ronaldo toho využívá, bude pálit a těsně minul tentokrát z pravé strany, netrefil bránu, těsně vedle a teď Kolín, Bořil na Messiho. Messi vrací dozadu a vrací Ronaldovi, nahrává Cristianovi do šance, ten upaluje po křídle, už je ale zacvaknut několika hráči, přesto proniká, stihl odcentrovat, ale nepodařilo se to a teď zase Messi. Pádí kupředu, tak teďka je to ze strany na stranu. Messi bude zastaven, dokáže ho někdo zastavit, stále Leo Messi. Stále Leo Messi, neskutečné solo a z úhlu to nepropasíroval. Za golmana Havířova, no tak v závěru ještě drama, stále ale zranění Ronalda. A musel střídat? Ne, střídal nebo nestřídal, myslím, že je stále na trávníku, potřebují ho a je tady konec utkání, poslední minutky, Coufal. Tahá míč dopředu, proniká, Bederka, chytil, tam je Šípek, Koudelka v obrovské šanci a Clement chytá, 5 minut se bude nastavovat a ještě rohový kop Havířova. Ronaldo stále zraněn, nějaké problémy s lítkem, to by Havířovu chybělo teďka v závěru sezóny, kdyby se znovu zranil a mohl poslat Havířov do vedení, těsně vedle, tak teďka smůla, už několik obrovských šancí, které skončily těsně. A vypadá to, že už se nic dalšího nestane. Je to tady, dámy a pánové, konec utkání. Bezbranková remíza 0-0. Bořil vyhlášen nejlepším hráčem utkání. Ronaldo měl spoustu šancí, ale nedokázal to přetavit v góly. A tak odcházejí remíza 0-0. Jeden bodík pro každý tým. A to umožní Opavě se docvaknout. Tady je tedy tabulka po 24 odehraných zápasech. Havířov stále první. Obodík před Kolínem. Já myslím, že pro ně to dopadlo asi jak nejlépe mohlo. Doma Havířov porazili a venku remíza, takže teďka bude záležet prostě na těch zbylých zápasech. Kdo zaváhá, tak nežere, jak se říká. Takže uvidíme. Kolín druhý, Opava tedy 4 body za Kolínem, 5 za Havířovem. Hradec už má asi trochu smůlu, pokud by se nestal nějaký zázrak a Zlín, Táborsko, Jablonec B, ti jsou na tom nejhůře. No a dámy a pánové, je to tady. Jsme na úplném závěru této třetí sezóny Ronalda a Messiho v českém fotbalu. Jsme v úplném závěru tedy sezóny číslo 1 pro ně v druhé nejvyšší české soutěži. Jak to dopadlo? Jak to dopadlo? Bylo to jako na houpačce celou sezónu. Oběma celkům se dařilo lépe, než jsem očekával. Dokázali to dotáhnout do vítězného a úspěšného konce, ale kdo z koho případně a zajistí si postup, zajistí si oba postup, nebo pouze jeden celek postup, to bude zajímavé. Začínáme ale nejprve u statistik hráče, takže Ronaldo vidíte nakonec 21 zápasů, 36 gólů, 3 asistence, 13krát hráčem utkání a 8,3 průměrné hodnocení. Takže i přesto
dlouhé vážné zranění. Fantastická sezóna si myslím a výraznou měrou se podílel na dobrém výsledku Havířova, protože ať už ten závěr dopadl jakkoliv, oba celky dopadly výše a lépe než jsem čekal, takže beru to jako úspěch. Mokapu se jim moc nezadařilo, ale tam měli jako těžký los, takže tam těžko to porovnávat úplně. Ale tolik tedy osobní statistiky Ronalda a teď pojďme mrknout na Messiho. No ale o Messi tradičně takový trošku více vybalancovaný, 18 gólů, 16 asistencí z 28 zápasů, 7,74 průměrné hodnocení, takže jakoby trošičku horší výkony než Ronaldo na to, že měl o nějakých 7 zápasů více odehraných, tak to nevypadá zase až tak super zářivě, ale zase obrovská hromada asistencí a pomáhal svým spoluhráčům 9x hráčem utkání. Když se podíváme na Messiho statistiky z předchozích sezon, tak 33 gólů v první sezóně, 25 gólů v druhé sezóně, 18 gólů v třetí sezóně, takže jde to postupně dolů, čím náročnější je ta úroveň, ve které hrají. Co se týče asistencí, 19 v první sezóně, 16 ve druhé a 16 teďka ve třetí, takže to si udržuje. Co se týče Ronalda, ten měl 29 gólů v první sezóně, 48 ve druhé sezóně, tam to bylo naopak vylepšení. No a teďka samozřejmě ta sezóna se zraněním, takže těžko to tam úplně srovnávat, ale velice dobrá. No ale já myslím, že nastal čas se podívat, jakže to celé dopadlo. Pojďme na to kliknout. Kolín druhé místo, Havířov mistr. Tak Havířov se stává mistrem druhé české ligy, 69 bodů na jejich kontě po 30 zápasech, nakonec ještě ustřelili docela ostatním. Opava samé remízy v posledních zápasech, Kolín také neúplně ideální forma. No, jestli se jim skutečně nevyplatilo to, jak jsme se bavili o těch přestupech, kdy tam prodali jako poměrně důležité hráče. Samozřejmě třeba z dlouhodobého hlediska to může být bonus, protože budou mít třeba více peněz, můžou si dovolit třeba nějaké lepší posily. Takže těžko říct, Havířov je tady mistrem a postupuje s Ronaldem a také Coufalem tedy do nejvyšší české ligy, takže je to tam, Kolín má jistotu playoff, nějaké baráže, nejsem si úplně přesně jistý tím formátem a pojďme se jim podívat tedy na rozvrh, jestli už tam mají nějaké ty zápasy odhalené, ne, ještě to není odhaleno. Takže uvidíme, na to ještě mrkneme, jestli i Kolín tedy postoupí, nebo zdali zůstane o sezónu déle v druhé české lize. Statisticky Ronaldo nejlepší střelec, 36 gólů, Messi o polovinu méně na druhém místě, potom Gabriel s Příbrami 15 a Šmiga z Havířova 14. Nejlepším hráčem ligy s výrazným náskokem Ronaldo před Messim, Chorým a Krunertem. Chorý, Krunert, oba tým opustili, takže jo, já si prostě myslím, že kdyby jim zůstali oba, takže by to bylo mnohem vyrovnanější v tom závěru a kdo ví, jak by to dopadlo. Messi 16 asistencí, suverénně nejlepší hráč zápasu 13 pro Ronalda, čistá konta, Fendrix z Opavy a Hrnčíř stejný počet 15, takže pro něj dobrá práce, Messi nejlepším driblérem, Ronaldo těsně druhý. Tak dámy a pánové, je to tady, bude se ještě tady rozhodovat v takové, řekněme, baráži. Dukla Praha a Třinec z nejvyšší soutěže, Kolín a Opava z druhé ligy se postaví proti sobě a uvidíme, jak to dopadne, tak jsem zvědav. První zápasy jsou za námi, Dukla Praha versus Kolín, remíza 2-2, Třinec výhra 3-1 nad Opavou, teďka ale budou odvety, Kolín to má rozjeto slušně, remíza 2 góly venku, Opava stále má naději, ale Třinec to zvládl, tak uvidíme, co odvety. Rozhodující bitva o postup do nejvyšší české ligy mezi Kolínem a Duklou. Odvetné utkání, první zápas 2-2. Messi připravený. Obrovská šance pro Duklu a Clement podržel Kolín. Messi ve vápně. Zkouší sám, nachází Strnada a míč prošel gólmanovi mezi prsty. Nikola Strnad 1-0 pro Kolín. 3-2 v celkovém součtu. Tohle vypadá nadějně. Pro Kolín, Dukla by teď musela dát 2 góly. Knejzlík tichý a skvělý Clement. Dukla tlačí. A penaltový zákrok. Červenka padá k zemi po zákroku Divíška a Clement bude muset zastavit tento míč. Baumgartner se staví proti němu, posílá míč na bránu a Clement to skutečně zvládl. Vystihl
Ten směr zůstal víceméně stát a skvěle zareagoval. Corin stále vede. Jursa vrací zpět a tohle je pěkný míč a z voleje střela končí mimo. A to byla dělovka zpoza 16. Ještě ten míč je napumpován do vápna. Teďka tlak Corina. Dukla ještě žije. No a to je konec pro Duklu. Už je přetažený nastavený čas. Potřebovali by dát dva góly a jeden gól sice dali teďka, ale neuznaný. A je tady zároveň i závěrečný hvězd. Končí tady toto utkání. Skutečně tam byl těsný offside a i to by nestačilo. Potřebovali by dva góly. Čili Colin vítězí, golman soupeř, teda golman Colina, nejlepším hráčem utkání. Messi také přispěl golovou asistencí strnat vítězný gol a Colin i Havířov budou tedy působit v nejvyšší české soutěži. Než na to zapomenu, tak se ještě musíme podívat samozřejmě, jak to dopadlo u Bořila a Coufala. 29 zápasů Bořil, 7 asistencí, 4x hráčem utkání, velice pěkné, vysoké průměrné hodnocení, takže další solidní sezóna pro Bořu. A co Coufal? Jak to dopadlo pro něj? Vladimír Coufal opět na tom lépe. Průměrné hodnocení trošku nižší, ale 5 gólů, 9 asistencí, takže ten výrazněji bodově, gólově přispěl svému týmu. 3x hráčem utkání, 26 odehraných zápasů. Skvělá práce. No a hráčem roku z této druhé ligy se stal Cristiano Ronaldo, druhý Lionel Messi, třetí Jan Bořil, takže trofej pro Ronalda, gratulace. Nejlepší střelec tady pochopitelně Ronaldo, druhý Messi, třetí Stanislav Gabriel, talent roku Jiří David z Kolína, Daniel Šmiga z Havířova druhý a Matěj Jurásek ze Slávie třetí příčka. No a tady vidíte tým roku, který je výhradně složený z hráčů Havířova a Colina, až potom na střídačce Slavia a Hradec Králové. Šípek, Chory, Šmiga, jsou tady i hráči, kteří už teda přestoupili a už tam tady nepůsobí, ale Šípek, Chory, Šmiga, Ronaldo chytil, Krunert, Messi, Štěpánek, Čížek, Obert a Hrnčíř zbráně, takže masakr. No a dostal Jurásek a Dvořák, jsou jediní tři hráči mimo ty dva týmy hlavní. No a teď se pojďme podívat na nějaké milníky a důležité okamžiky v životě našich borců, co pak se jim tady stalo. V roce 2022 ještě, hráč roku podle fanoušku, to je minulá sezóna už, rekord Havířova v počtu gólů za sezónu, to je ještě také myslím předchozí sezóna, a tady potom návrh na titul tým týdne v druhé lize, hráč měsíce v září, tým týdne, hráč měsíce února, hráč měsíce března byl zařazen do užšího výběru na tým na hráče roku, což potom nakonec získal tedy, jak víme. Zlomil rekord Havířova v nejvyšším počtu gólů v zápase, když střelil 6x gól během zápasu, a to v zápase s Příbrami B. Zlomil rekord Fortuna ligy ve stejné věci. Hráč měsíce dubna, hráč roku podle fanoušků, dostal se do nejlepší 11 Havířova pochopitelně. Zvítězil tedy ve Fortunalize s Havířovem, zlomil rekord Havířova s nejvyšším průměrným hodnocením za sezónu za účast 21 utkáních 8,3, hráč roku České druhé ligy, je v týmu roku České druhé ligy a nejlepší střelec České druhé ligy, takže gratulace. U Messiho je tady těch ocenění trošičku méně, spousta hráčů týdne, ale hráč měsíce tady snad ani jednou není. To je velice zajímavé, zajistil se tady postup, druhý v anketě nejlepší střelec, hráč roku podle fanoušku, nejlepší 11 Colina, druhý v anketě hráč roku České ligy a v týmu roku druhé České ligy, takže trošičku zaostával za Ronaldem. A když se podíváme v rychlosti na nějaké statistiky této sezóny, tak třeba držení míče Colin, nejlepší držení míče, Havířov třetí, Budějovice druhé. A vyhrané hlavičky třeba, Havířov čtvrtý, Colin devátý, OK. Co se týče nějakých faulů, zákroků, žluté karty, Havířov třetí, Colin sedmý, takže ti byli klidnější. Červené karty, Příbram tři, OK, Havířov dvě červené karty. Co se týče výher za sebou, 6 výher v řadě za sebou, největší šňůra Havířova, Colin jedna výhra v řadě. To se mi úplně nezdá, to je nějaké trošku divné, ne? Nemyslíte?
Těžko říct, jak je to přesně myšleno. Myslel jsem si, že to asi je trošku něco jiného. Vítězné zápasy v řadě, 6 Havířov, Kolín 1 skutečně, tak to je zajímavé, protože to by naznačovalo, že by prostě po každé jedné výhře musela přijít nějaká remíza nebo porážka, což je úplný nesmysl, protože vyhráli většinu utkání, takže tady podle mě je to nějak bagle, nebo jsem to nějak nepochopil, každopádně zvláštní. 68 gólů Havířov, 59 Kolín a až potom dlouho nic Pardubice třetí. Čili Havířov skoro 3 góly za zápas, Kolín druhý nejlepší v tomto ohledu. Ale Kolín měl jakoby nejvíce očekávaných gólů za zápas, ačkoliv teda neproměňovali potom tolik ty své šance. A co se týče třeba gólu z přímáku, Zlín, Kolín potom pravděpodobně Messi 2 góly z přímáku. A když se podíváme třeba střely na branku, Kolín 204, Havířov 192 a potom Hradec. Je to vyrovnanější než v těch nižších soutěžích. Počet driblinků Kolín, Havířov, Messi, Ronaldo, tak jsou na špici. Havířov pouze 19 gólů dostal, Kolín pouze 22, takže i v defenzivě dobrá práce obou celků. Když se podíváme na... tady pozor třeba, nejvyšší návštěvnost, Havířov 5736, potom Budějovice, Kolín měli větší návštěvu 2684, neměli oni kapacitu 2500, mám pocit, oni museli rozšířit trošičku ten jejich stadion, alespoň o pár stovek míst. A když se podíváme, je tady průměrná návštěvnost, tady je průměrná návštěvnost, Havířov 4075, to je krásné číslo, před Pardubicema Kolín tedy pátý, i přes tedy maličký stadion, tak měli téměř plný dům vždycky na každý zápas, takže jak vidíte 96% vyplněné kapacity, což je paráda určitě, takže solidní práce v tomto ohledu. Pokud bychom se podívali ještě na další hráče, kteří nějak přispěli svým týmům, kromě tedy Messiho, tak Radek Walter, 30 zápasů, 11 gólů, 1 asistence, což je velice, velice pěkné, už tady má o něj někdo zájem, Líšeň, OK, a zdá se, že ho dali na přestupovou listinu, what? Hráč byl umístěn na přestupovou listinu pár dnů zpátky, protože pro něj klub momentálně nemá vhodnou roli. OK, a chtějí za něj kolik? 2 300 000, no tak asi chtějí zase vydělat nějaké prachy. Jim se to jednou nevyplatí, tohle prodávání hráčů. Ale uvidíme, jak dopadne příští sezóna, to je příliš daleko v budoucnosti. Jan Schultz, také super sezóna, 6 gólů, 4 asistence, tady ho vidíte. I on je umístěn na přestupovou listinu, ale už delší dobu nikdo o něj zatím nemá zájem. No a v Havířově 14 gólů, 8 asistencí. Skvělá sezona pro Daniela Šmigu, který byl tam ale pouze na hostování, takže se brzy vrátí zpět do Baníku. 5 gólů, 6 asistencí, Jakub Šípek, ten je také umístěn na přestupové listině, chtějí za něj 2 200 000. Klub nestojí o jeho služby. Tak to je zajímavé. I Havířov i Kolín zdá se chtějí prodávat řadu svých důležitých hráčů. Coufal 5-11, Jaroslav Brejcha 4 góly 3 asistence, taky slušná sezóna. No a dámy a pánové, to bude pro dnešek vše. Máme za sebou 3 sezóny, 3 velé úspěšné sezóny pro naše borce. Po každé je to pomaličku, polehoučku, náročnější a náročnější pro ně. Ale přesto teď i navzdory tedy mým očekáváním postoupili znovu a budeme je mít v nejvyšší české lize. Takže tam jsem zvědav skutečně, těším se, doufám, že vy taky, tak uvidíme, jak to bude pokračovat. Tady se při naší rozlučce ještě můžete podívat na porovnání tedy Messi 34 zápasů celkem, Ronaldo pouze 22 kvůli tomu zranění. A přesto krásných 38 gólů, 25-22 u Messiho. Napříč tedy všemi soutěžemi, vyrovnané statistiky, co se týče gólů na 90 minut, asistencí, přihrávek, klíčových přihrávek, procento dokončených přihrávek úspěšnější Messi v tomto, obrané zákroky lepší Ronaldo v tomto, dokončené skluzy, naběhaná vzdálenost velice těsná, velice podobná u obou, kolem 13 km, na průměrné hodnocení výrazně lepší u Cristiana Ronalda. Nicméně. Pro dnešek je to tady vše, já vám děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, hoďte prosím like, díky každému, moc mi tím pomůžete. No a pište do komentů, co na to říkáte, jak se to podle vás vyvíjí, komu více držíte palce, Kolínu,
Havířovu, Messimu, Ronaldovi nebo nikomu. Pište vaše názory, komentáře, nápady. Rád si je přečtu. Teď už se ale loučím, mějte se hezky a uvidíme se příště, na viděnou. Naslyšenou.